Ahoj, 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 zdravím všechny pařany této populární zemědělské hry Farming Simulator 2013. Dneska bude video jako oprava nebo nastavení jednoho módu. No, módu si může každý nastavit sám, aby neměl vpravo, vlevo, nahoře, když se přepneme tamhle do stroje, tak aby neměl takhle dole, nebo tady nic není, a když to budeme jako zapojit, tak tam bude nastavení. Takhle ten čas, jak je nahoře, dole jak je rychlost, palivo, spotřeba, kolik máte peněz, taky není. Jedno. No a ještě pak máte nahoře jaký ty. Takže to bychom dneska odstranili. První je to nastavit si, kde máte nainstalovanou hru, to pak dám do popisku videa, tam si to nastavíte, zapnete si hru a zapnete si libovolnou mapu, kde si to chcete nastavit. Ovšem, závada je v tom, že si to musíte nastavit vždycky, když jdete hrát, není to jako, že si to nastavíte a pověží vám to furt, když si to chcete. Když si spustíte mapu nebo hru, tak zmáčknete si nahoře takovou tu vlnovku pod Escape anebo pod Nat Tab. Tady máte všechny, co mi to píše, chyby. Pak to zmáčknete ještě jednou, pak zmáčknete Tab a mačkáte, dokud nenajdete tady to GS Toggle Flinked and New HUD Mode. Dáte Enter a my jsme to teďkon, my jsme to vypli, aha, takže musíme ještě jednou, já se omlouvám, já jsem si to teďkon vyp, já už jsem zkoušel, takže teďkon dám Enter, zase smažnu milenovku, aby mi to zmizelo a teďkon to máte nainstalovaný. Stačí pouze kliknout na klávesu O, písmenko O jako Olomouc a už to máte pryč. Teďkon už konečně můžete hrát trochu reálně, vidíte, že se přepnu do stroje, nic tam nevidím, je to trochu lepší než v tom, takže tady přijedete, ale tohle tam vidíte, jako, že chcete naplnit a takový, nebo úsečky myslím, že ne, ale když chcete něco zapojit, tak to tam taky uvidíte. To je všechno. A ještě můžete tady lítat, když tohle máte nastavený, smáčnete teď si myslím Ječko nebo Gčko, a kvéčkem lítáte, takže zmáčknete Ječko, kvéčko, Gčko, Ječko, Gčko, ne, Ječko, Gčko a lítáte. A dolů Ečkem jedete dolů a kvéčkem vedle Včka dvojitýho lítáte a můžete se podívat po celé mapě, kde co je. V příštím díle se podíváme na mod přibližování a oddalování. To ovšem je jenom na to můžete taky takhle nahoru, že já si to ani nastavovat nemusím, nastavím si jenom to očko a je to všechno. Takže ahoj.